Vážení a milí přátelé, rád bych vám poděkoval za důvěru, kterou nám dáváte už 10. sezonu a ze srdce vám přeju všechno nejlepší do roku 2017. Jak víte, u nás v Olakale učíme vařit a děláme z vás kulinářské hvězdy. Protože se k nám asi nedostanete všichni, prozradím vám svůj recept, který mě zabere vždycky. Mám pro vás recept, který sice často používám, ale dneska jsem ho malinko obměnil, protože je speciální. Uděláme si vaječný koňak, ale tenhle recept jsem ještě nikdy nepublikoval. Takže budeme potřebovat mlíko, uděláme si vaječný koňak z plnotučného mléka, budeme ho potřebovat 350 ml. To mléko uvedeme k varu, do něj rovnou rozkrojíme a vydlábneme dvě vanilky. A tu vanilku takhle podélně nařízneme, tupou stranou nože vydlábneme semínka z jedné i druhé poloviny a včetně toho lusku a těch semínek hodíme do toho mléka. Abychom to opravdu měli výborné, tak použiju dva vanilkové lusky. Opravdu ta vůně, chuť a nakonec i ten efekt vydlabaných semínek bude naprosto dokonalý, takže to se ukáže potom na konci. A se vložíme do toho mléka, necháme vyvařit a ten vanilkový lusk potom vyhodíme. Takže tohleto budeme chviličku takhle zahřívat, až se to uvaří. A rozklepneme si 8 žloutků, použijeme pouze žloutky. Bílky dneska používat nebudeme, ty potom můžeme použít na něco jiného, třeba na nějaký sněhový dort nebo sněhové pusinky. Mléko už nám skoro vaří, takže máme nejvyšší čas a metlou lehce promícháme a našleháme 200 g cukru z 8 žloutky. Není potřeba šlehat úplně důkladně do světle žluté hladké pěny, protože cukr se rozpustí, jakmile k němu přilijeme vařící se mléko, ale takhle jenom dobře promíchat. K těm žloutkům s cukrem si nastrouháme kůru ze dvou citronů, ale pouze tu žlutou část. Snažíme se opravdu nedávat tam tu část bílou, protože by pak mohla ta chuť být lehce nahořklá. Běžně se do vaječného koňaku citronová kůra nedává, ale pokud to vyzkoušíte, tak sami uvidíte, že ta jeho finální chuť bude taková svěží a bude výborná. Takže dobře promícháme. A vaří se nám mléko s vanilkou. A abychom vyrovnali teplotu mezi těmi žloutky a vařícím se mlékem, tak část toho mléka přilijeme nejdřív k těm žloutkům a musíme neustále míchat. Takto zahřáté žloutky přilijeme ke zbytku vařícího se mléka. A za stálého míchání vaříme, řekněme tak, do 70-75 stupňů Celsia. Správně bychom to měli změřit teploměrem, ale nepředpokládám, že máme doma všichni kuchařské teploměry, takže já to dělám víceméně podle oka, ale dávám si veliký pozor, aby opravdu to mléko nezačalo s těmi žloutky vařit, protože by se mohly žloutky začít šmolkovat a pak by ten likér byl takový, řekněme, hrudkovitý, jak to nechceme. Máme tam neustále tu vanilku, která pořád vypouští svoje aroma, vypouští svou chuť, vypouští i ty svoje pecičky. Mám tady nachystané sítko, které použiju na scezení citronové kůry, případných žmolků a té vanilky. Ještě chvilku budu vařit, ono totiž ta hmota začne postupně housnout.
Ale já si to teďka na chvilku odložím, protože jsem si vzpomněl, že bych to mohl ještě něčím vylepšit a my si tam přidáme malinko bílé čokolády. Já tady mám teda vkusnáno, protože jsem s tím dopředu počítal. A v tu bílou čokoládu nebudu ani vážit, ani měřit, tu tam dám tak od oka. A nasypuji rovnou tady do té mísy, asi pak, já nevím, na litr vaječného koněku dám dvě hrstě. A ta bílá čokoláda za prvé to osladí a za druhé po vystydnutí ten vaječný koněk hezky zahustí. Takže pokračuju dál, můžete se podívat, že už to takhle začíná houstnout. V tomhletom momentě, kdy opravdu začíná ta pěna být velice hustá, naliju na to sítko procedím, propasíruju zbytek. A případné hrudky nebo žmolky, ta použitá vanilka, citronová kůra, všechno zůstane na tom sítku. Tohle máme pouze čistou žloutkovo-mléčno-cukrovou hmotu. Dobře promíchám. A naředím půl litru rumu. Samozřejmě připravujeme vynikající domácí vaječný koňák, tak použiju výborný rum. Já mám nejraději tmavý kubánský nebo řekněme nějaký tmavý třtinový rum. Má takovou jemnější chuť. A celou tu hmotu nalím do mixéru. Pokud nemáte takový veliký mixér, jako mám já, tak můžete použít klidně ponorný mixér, že smícháte rum s tou hmotou a vymixujete. A přidám půl litru rumu. Zase tak více méně od oka. Důkladně vymixuju. Naliju do nějaké láhve a v lednici nechám vychladit. No ale ještě než to naliju do láhve, tak ho ochutnám, protože se může stát, že bych dal málo rumu nebo hodně cukru a pak by to bylo potřeba ještě naředit. Voní nádherně po vanilce, po citronové kůře, po rumu. Výborný, je tak akorát ostrý a počítejte s tím, že když ho budete ochutnávat teplý, tak je ostřejší a je sladší a je intenzivnější, když ho potom vychladíte, tak ta jeho chuť se tak, řekněme, zjemní nebo o polovinu méně zintenzivní.